O dvojice už jsme mluvili, jsou tady Mirek Jakeš, Petr Gross, s dalším vozem Mitsubishi Lancer Evo 9. Tohle je ale to klasické Enko, jak se říká, to znamená auto trošku méně upravené. A ještě jednou připomenu, Mirek Jakeš, talent českého, ale on je Moravy, takže moravského motorsportu. Yeah.
Na třetím místě Miroslav Jakeš a Petr Gross. Bronzová posádka letošní Fuchs Oil Agropareli. 32. už. A zároveň vítězná posádka skupiny N. Petře, kdybyste vám to neříkali, že jste ještě máte Petr Popovec, už od včerejška jste se mohli naučit. Takže vítězná posádka skupiny N, vítězná posádka ve třídě 3. A protože Mirek Jakeš je teprve 20, nebo možná, že už 21 letý jezdec, tak je to také nejlepší posádka s juniorem za volantem. Jsou na tom oba hodně dobře a budou bojovat i nadále asi právě tyhle dva jezdci, Mirek Jakeš a Pavel Valoušek. Ale držní titul, takže třetí posádka dnešní soutěže, Mirek Jakeš, Petr Gross. Honza Sikora měl obutý média, vaše auto vypadá, že na nějakých slikách. No, my jsme nechali tvrdé sliky, doufali jsme, že to rychle oschne a oschlo to, takže ta poslední rozeta byla víceméně celá suchá. Takže díky, to byl Miroslav Jakeš, bronzový. Jak bylo? Tak já myslím, že to Mirek zhodnotil, začátek byl velmi těžký. Musím se přiznat, že jsem ho zbytečně asi moc držel na těch prvních dvou rychlostkách, nechtěl jsem, aby jsme něco vyvedli, a pak už to tempo bylo správný. A já zase musím říct, že v mých letech vyhrávat poháry za juniory, jak umění. Tak gratulujeme.